Zdar, nazdar kapitáni, dneska se spolu podíváme na kachnu z Yorku a ne Duke of York, což je sedmičková britská prémiová bitevka. Je to v podstatě takový mini Thunderer na sedmém týru, nebo mini Conqueror, protože primární zbraní této lodě jsou HE granáty. Už z toho asi tušíte, že ta loď nebude z mojich nejoblíbenějších, ale bohužel loď, i takové lodě jsou ve hře a je třeba s nima počítat. Takže loď si představíme, podíváme se, co umí, podíváme se na replay a tak dále, vždyť to znáte. Jinak doporučuji Andrew Cunninghama na jakýkoliv britský premiák. Tak, a co se týká pancíře, 26 mm na přídi, 26 na zádi, vzhledem k tomu, že budete často s osmičkovými a devítkovými bitevkama, je to problémem ostatně asi všech sedmičkových bitevek. Už proto nemůžu moc doporučit sedmičkový prémiáky, ať už se jedná o torpédoborce, ať už se jedná o bitevky, protože sedmičkový týr momentálně má nejhorší matchmaking, valnou většinu času jste v osmičkách, devítkách, kde bitevky všechno prostřelí a sedmičkový torpédoborce mají velmi často nejhorší kamufláž ve hře, někde okolo 6-6, 6-7, 6-8. A jelikož jsou nucený hrát buď s torpédoborcema nižších týrů nebo vyšších, který mají všechny lepší kamo, tak co se týká sedmičkových prémiáků, tak bych řekl, že jsou ideální křižníky, kterým za stolik nevadí. Pokud jste ve vyšších týrech, hlavně věci jako lázo, který mají prodloužený dostřel. A případně, co je na sedmičce ještě za nějaký zajímavý křižník prémiový. Flint, protože má smoke, v Atlantu moc nedoporučuji, Indianapolis taky ne, ale Boise s hýlama je taková vylepšená, Helena vůbec není špatná loď, Minchin vůbec není špatný. Abruz je taková, řekněme, průměrná, Gorizia o něco lepší, protože máte SAPy a Hydro 5-kilometrový, Nueve de Julio je Boise, Belfast už se pořídit nedá a Vimar je v podstatě za mě taková horší verze Minchinu, protože máte sice DPM Mainz, ale velmi omezený dostřel, zatímco Minchin dělá to samý, ale bez různých omezení. Takže na té sedmičce, co se týká premiáků, bitevky a torpedoborce, nejsou žádný zázrak, u torpedoborců bych udělal výjimku u Hajdy. A ani Duke of York není žádnou výjimkou, protože prostě ten slabý pancíř přijde a zádě vede k overmatchům. Z 406 380 mm děl, který budete potkávat a i když teď si nejsem jistý, 380 26 mm ještě asi neovermečnou, já se podívám, 26,4 overmečnou, takže i 380 mm děla, takže Bismarcky, Tirpice, v podstatě všechno, co budete potkávat, vás může overmečnout napříč, což samozřejmě hodně bolí, zase ukážeme si v replay, to bude krásně vidět, kdy toho moc nemotanku, vystřelí na mě dvě, tři bitevní lodě za hru a dokážou mě celkem ublížit. Takže snažit se bejtit nepřátelský lodě, aby vás stříli do toho bočního plátu, který nějaký pancíř má, jenomže samozřejmě tam riskujete, že se přetočíte moc a jelikož vaše citadela vystupuje hodně vysoko z vody a dá se poměrně dobře trefit, protože všimněte si, jak je vysoko, jak je široká. A takže ty boky zase taky tolik ukazovat nechcete a je to každopádně loď do druhé linie, pokud jste v osmičkách nebo devítkách. Pokud jste top tier, tak se dá hrát samozřejmě aktivněji, dá se jezdit víc dopředu, dá se střílet i víc APček na těch, ale většinou prostě budete v těch osmičkových hrách a spolu s tím slabým pancířem přichází i ty slabý APčka, kdy máte nízkou ráži, nic neovermečnete a tak jste většinu hry nucený střílet HE granáty, což mi přijde u bitevky prostě takový trošku smutný a hloupý a primitivní, ale Wargaming tohleto má rád hodně, proto máme ve hře Conquerory, Thunderery, Duke of Yorky a další lodě, takže proto jsem říkal, že na začátku, že Duke of York je v podstatě takový Thunderer na sedmém týru, je to bitevka měkká nebo Thunderer, nebo co jsem řekl, Conqueror nebo Thunderer, je to loď měkká, nemá moc overmatch na nic, musíte střílet hečka a spolíhat se na ohně. A ohně jsou RNG, ne vždycky fungují, navíc ohně se dají vyhýlovat. Ale ještě jsem přeskočil HPčka 60 500, což na sedmém týru
není úplně nějak zázračný, 67 tisíc na Hudově, 60 tisíc na Nelsonovi, ale ten má super heal. Dobře, Strasbourg je troška výjimka, ten má těch HPček zase extrémně málo. Hyuga 60 700 až tak 60 tisíc. Florida je taky ten zrovna extrém, která má zrovna malinko. Ale ve hře jsou lodě jako Yukon, Yukon Nelson, který mají super healy, nebo rovnou lodě, který těch HPček mají víc. Takže stejně jako ve středu startovního pole, co se týká té schopnosti tankovat damage u těch sedmičkových bitevek. Dostáváme se tím pádem k dělům. Ráši jsem zmínil 356 mm, takže overmatch se nekoná celkem na nic. Navíc ty APčka nejsou žádný zázrak, ani přesnost těch děl není úplně skvělá, takže jste většinou nucený opravdu střílet granáty, což je jistý damage. Ty Hčka mají velmi slušnou penetraci 89 mm, takže dokážete občas prostřelit i nějaký křižník tím Hčkem a dát mu plný damage, hlavně pokud potkáte samozřejmě 5-ky, 6-ky. A ta alfa na Hčku je taky velmi slušný 6100, takže doporučuji se APčkama vůbec nezabývat a střílet čistě Hčka, protože to je prostě zaručený damage a nebudete naštvaný, že jste trefili něco, co vám ukazovalo plný bok a byly to všechno šetry a nebo nějaký minimální damage. A doporučuji ty APčka přebít pouze, pokud víte, že budete střílet do nějakého křižníku na okolo 10 km bokem. A potom bych ty APčka přepnul, ale na bitevky bych se na to úplně vykašlal a zase pokud ty křižníky budou o něco blíž, tak to budou většinou overpeny, jak bývá u bitevkových děl zvykem na větší vzdálenost, zase nemůžete zamířit moc přesně. Jak říkám, Hčka jsou prostě taková jistota u té lodi a moc bych se nezabýval tím přepínáním. Říkám to nerad, ale je to prostě tak. Co se týká sekundárek, žádný zázrak, žádný dobrý dosah, ani jich není nějak extra moc. Mají teda slušnou penetraci, takže na blízko můžou být užitečný. Dostřel taky není zázračný, 18,2 km na vašem týru to stačí, pokud budete v devítkách, tak samozřejmě s tím budete mít obrovský problém. Naštěstí loď má rozumný concealment 12,7 km, pokud srovnáme s ostatníma loděma, mám tady něco vybaveného, co má skill na kapitánovi. Bohužel nemám, ale těch 12,7 je, řekněme, na úrovni ostatních sedmičkových bitevek, takže nic extrémně skvělého, ani nic extrémně špatného. Co se týká kapitána, tam bych doporučil Incoming Fire Alert, protože, jak jsem zmiňoval, jste měkký. A pokud na vás vystřelí nějaká devítková bitevka a vy si toho nevšimnete, můžete trpět, takže to upozornění se rozhodně může hodit. Rychlejší otáčení dělových věží, ty věže v základu nejsou nejrychlejší. Vidíte, že se skillem je to 37,5 sekundy, jinak je to myslím nějak 42 sekund, nebo 40. Adrenaline Rush, základy přežití, Emergency Repair Expert kvůli extra healu, Concealment Expert kvůli kamufláži a Fire Prevention. Nic moc jiného to nemá smysl, upřímně řečeno to, co vidíte tady, je naprosto standardní bitevkový build, kdy po úžasném skvělém reworku kapitánských skillů v podstatě Wargaming zjednodušil výběr skillů na bitevku na to, co tady vidíte. Kromě případů, kdy máte rychle otáčí vývěže, tam si můžete vzít potom skill na Ačka za 2 body, případně u bitevek, který se hrajou na větší vzdálenosti, si místo základu přežití můžete vzít třeba super heavy AP granáty. Je to teda riskantní, případně vylepšit ještě AAčka, případně si vzít priority target a místo incoming fire alertu a za ten jeden bod si vzít emergency repair specialist. Ale ta variabilita je tam v podstatě nulová a tohle to, co vidíte, jak říkám, jaký základní bitevkový build, který ať dáte na jakoukoliv bitevku, tak vám bude fungovat dobře. Moduly tam zase není v duchu Wargamingu moc co na výběr. Mine Armor Modification 1, vylepšený hydro, protože jsem ještě nezmínil, že takovým perkem nebo takovou třešničkou na dorku u Kachny z Yorku je hydro, což se může hodit v nějakých puších, ale s tou lodí jako extrémně pušovat nechcete, takže taková spíš pasivní ochrana proti torpédům. A pokud nemáte uhlí, nebo respektive není to úplně nutný kupovat ten model za uhlí, doporučil bych Demkon 1. Na dalším slotu přesnější děla a na posledním slotu lepší kormidlo. Damage z požáru vás tolik nemusí
trápit, protože, jak jsem říkal, většinou budete trpět na AP damage, takže většinou, jako pokud budete hrát trošku inteligentně, ten demkon dvojku nepotřebujete, a to v základu má kormidlo nějaký 19 sekund. Proto jsem volil rychlejší kormidlo, aby jsem se dokázal lépe vyhýbat právě salvám AP bitevek, který jsou takým největším zdrojem smutku právě tady v Duke of Yorkovi, a je důležitější se vyhýbat těm AP salvám, než tankovat nějaký damage z požáru. Tak, to bylo, co se týká kapitána výbavy, ještě v rychlosti vlajky, samozřejmě doporučuji Indiu Deltu a India Yankee klasický bitevkový vlajky. Na lodi mám i Sierra Mike na rychlost, protože rychlost základu je 27,5 vzlet, což na sedmičkovém týru není špatný, ale ne nějak extrémně dobrý, a jelikož ta loď je měkká, jak jsem zmiňoval, tak je dobrý mít možnost jako něčemu i utíct. Takže to bylo teoreticky HSPMR, dobrý je to v situacích, kdy se okolo vás potne nějaký torpedoborec, protože máte vždycky nabitý hečka. A ty děla nejsou z nejpřesnějších, APčka nejsou nic moc, ale prostě ten damage za tu hru napálíte, protože šance na zapálení na tom granátu je velmi vysoká. A i ta alfa na tom HE granátu je slušná, takže prostě ten damage nastřelíte, ale ten gameplay je opravdu tupej. Je to zaparkovat za vaší nejbližší bitevkou, která bude tankovat za vás damage, a podporovat jí střílením heček, a případně se věnovat nepřátelským torpedoborcům. V pozdějších fázích je tato loď velmi nebezpečná právě pro torpedoborce, protože když se hra vyčistí, už tam není žádná bitevka, který byste se museli bát, tak s pomocí Hydra a právě těch výborných granátů se s Duke of Yorkem dobře pušuje do kepu. Takže má určitě svoje výhody, stejně jako nevýhody. Takže to bylo dost keců, dost teorie, mrkneme se na replay, jdeme na to. Takže dostáváme se do živé hry z Duke of York. Hrajeme na mapě Shatter v modu Domination v osmičkovém matchmakingu, takže samozřejmě musím si dávat pozor na všechny 380 mm a víc těla, což jsou tady naprosto všechny bitevky, kromě Fusa. A první salva, nebo první dvě salvy tam do těch pušujících lodí. Já to tady ještě teda dám do normální rychlosti ten replay. V podstatě tohle jsem nepochopil, proč se netrefilo, ale nevadí. V podstatě jediné, co budu dělat, že budu tady v druhé linii dělat damage. Protože nemůžu jít dopředu, postavil jsem se do pozice na kiting, postavil jsem se za ostrůvek, abych nebyl spotnutý, aby na mě nějak extrémně nic nemohlo. A budu tady v podstatě tupě mačkat levý tlačítko myši a snažit se zapalovat. Což je samozřejmě váš hlavní, nechci říct úkol, ale váš hlavní přínos ke hře. Všimněte si, že těch požárů se mi podaří způsobovat poměrně dost. Na druhou stranu, jak jsem zmiňoval, damage z požáru se dá vyhýlovat z 90%, jestli se nepletu, nebo snad ze 100 dokonce. Myslím, že 90% je to damage z heček a 100% damage z požáru a ze zaplavování. Takže ne, není to 100%, kecám, je to 90%, stejně. A teď jsem se tady pustil do vlastních debat, ono už je to teda do vlastních úvah, a ono už nějakou chvíli, co jsem všechny tady ty mechaniky uměl naspaměť, všechny ty čísla, ale už si to, abych řekl pravdu, po té době úplně nepamatuju. Takže bohužel další salva na Massachusetts po tom, co se uhasila, už se nepovedla. Já se tady budu snažit o další salvu, ale je tady krásně vidět zase ten ne úplně extrémně skvělej dostřel to Duke of Yorku, takže mám takový dojem, že tam Massachusetts odjede bez požáru a follow-up požár se teda nepodaří. Chtěl bych tady pomoct samozřejmě našemu Fletcheru s tím Schulzem, který mě teď teda spotnul tady tou mezerou, ale bohužel Schulz je nespotnutý, to znamená absolutně nemám šanci tomu našemu Fletcherovi pomoct, a budu se tady snažit trošku přemístit a věnovat se těm ostatním lodím, co tam jsou. Musím teda pochválit teď hned v začátku našeho Sinopa, který to tady v podstatě sám vystřílí, udrží. Samozřejmě s mojí pomocí toho damage, ale všechno to tady otankuje. A všechny ty osmičkový a devítkový lodě tady s přehledem udrží, a tenhle ten flank teda hlavně díky němu nakonec vyhrajeme. Zase tady koukám, jak bych pomohl našemu Fletcherovi, samozřejmě he, granáty silný plus damage do torpedoborců je velmi silná záležitost, co se týká XPček.
a přínosu ke hře. A bylo to salva hodně naslepo, ale trefit Schulze se naštěstí podařilo. Aspoň za něco, každý damage do dedečka je prostě v celkovém součtu znát. Kdykoliv nějaký torpedoborec svítí, ať máte nabito cokoliv za munici, pokud teda nemáte na 7 km nějaký křižník bokem, doporučuji do torpedoborců střílet. V dlouhodobém horizontu se vám to vždycky vyplatí. Kouká tady čumáček z Alasky, takže jsem se rozhodl, že zkusím štěstí. V tenhle momentě to samozřejmě nějaká spíš loterie, co vám hra vylosuje za RNG. Ale dva granáty se trefily jak tomu požár, takže to myslím chvíli donutí Alasku zůstat sedět za ostrůvkem. Ona teda, kdyby ta Alaska měla trošku inteligence a hrála nějak aktivněji, tak s pomocí těch osmičkových bitevek by to tady měli naprosto v pohodě přejet, protože tady máme mrtvýho Talina už jenom šestkovou bitevku a dvě sedmičkové bitevky. Všechno v pohodě, overmatchnutelný, že ona čumáky na zádě. I ten synop, já nevím kam ho všechny ty bitevky střílili, že to vydrží až do konce hry, ale prostě inteligence průměrného hráče na Random World of Warships není z nejvyšších a tak to tady jeden synop prostě celý ten flank udrží. Já jsem zkusil znova štěstí na Alasku, tentokrát už teda ten požár nevyšel, ale osmělilo se Veneto, který teda vyjelo a já tady můžu pálit další damage. Vidíte, že ten gameplay prostě té lodi není nějak extra jako záživný a zábavný a rozmanitý, protože k povaze té lodi měkká příťazáť, nemoc pancíře, nemoc dobrý APčka, vám prostě nezbývá nic jiného, než sedět za bitevkou, která za vás bude tankovat. Ideálně teda co nejblíž, abyste taky něco otankovali, pořád máte samozřejmě healy. Teď byla krásně vidět i ta nemoc jako přesnost, kdy stojící loď jsem v podstatě skoro netrefil. A teď přišel ten overmatch, o kterém jsem mluvil, že jo, salva z Karoliny, ačkoliv jsem perfektně vyuhlovaný, tak salva za 10 tisíc, takových lesalev 6 a v podstatě bych mohl jít do přístavu. A proto je třeba toho Duke of Yorka hrát právě opatrně. Ale budu pokračovat ve spamování heček, samozřejmě nějaký damage dokážu otankovat taky, ale musíte hrát trošku chytře, aby se vám nestalo, že vás prostě pošlou do přístavu moc rychle, abyste měli ten čas ten damage nějaký udělat. Takže dvě salvy prostě z bitevek a můžu použít první heal. Naštěstí mám takový dojem, že Duke of York už má ten heal lehce vylepšený. Teď se nejsem jistý, ale vzhledem k tomu, že všechno, co jsem pochytal, byl AP damage a vyhealoval jsem, dá se říct, skoro všechno, tak bych si troufnul říct, že ten heal o něco vylepšený bude. To je, co jsem se měl podívat a připravit předem. Takže pokud toto víte se 100% jistotou, tak mi to napište do komentářů. A případně si to najdu a potom replay, protože to bych asi měl vědět, když už na tu lodě dělám video. Ale zpátky ke hře. Ta Alaska tady je trošku v problémech, nevím, jak se mu podařilo tady přijít o tolik HPček, ale vidíte, že hečka do té Alasky fungují velmi slušně, navíc k tomu nějaký požáry. A Alaska teda se poručí ke dnu, dorazil právě ten synop, který to tady pěkně tankuje a který to tady pěkně drží. Náš Talin teda ještě nezemřel z nějakého důvodu, což taky úplně nechápu, protože ještě před chvílí měl v podstatě skoro od začátku hry má nějaký směšný množství HPček a vidíte, že ty enemy bitevky, všechny tři jsou takový nějaký slabší kusy, protože se jim nedaří úplně jako vůbec nic tady rozumně jako udělat. Mají tady problém s šeskovým Mexikem a skoro s mrtvým Talinem a obrací se na ústup, což je minimálně jako trošku smutný. Jinak hra je teda na lodě vyrovnaná, ale na druhém flanku jsou právě ty enemy sedmičky, takže a náš dobře hrající Schulz a Bismarck a k tomu teda AFK a magie, ale i takto z vypětích sil to tam nějak celkem vyhrajeme. Podařil se tady follow-up požár na Karolínu, i ta salva, kdy ta Karolína jela bokem za 14 000, byla jako velmi slušná, co se týká damageu, a zase zdůrazňuji, že to je prostě damage, který se dá v podstatě všechen vyhýlovat, a tak přínos toho Yorka jako k výsledku hry není tak dobrý jako u APčkových bitevek, třeba ten synop za mě daleko lepší loď, protože že jo, výborný AP granát, ty 406 mm děla se schopností overmeče a i se s tou lodí dá něco potankovat, ačkoliv má slabý čumák a záď, stejně jako jakákoliv sedmičková bitevka, ale pokud jsou nepřátelské bitevky a bramburci, jako tady ty tři kousky,
tak je to samozřejmě čirá radost hrát Sinopa. Takže Karolina si požár uhasila, takže já se budu snažit o nějaký požár další. Tady už jsem se rozlížel, jestli by nebylo od věci zkusit pušnout. A v ten moment, kdy se podařilo zase další požár na tu Karolínu, vidíte, že ta loď je velmi otravná, myšleno Duke of York, že ty požáry prostě dokáže rozdávat velmi slušně a Karolína tam hoří, hoří, hoří. Já mám takový dojem, že jí tam dorazí ten synop, že mi ani nestačí uhořet. Což bylo trošku greedy od toho synopa, ale zase na druhou stranu, on mi tady umožnil dělání toho damage. Vidíte, že všechno, co jsem pochytal za ty salvy, tak se mi v pohodě dohýloval, měl jsem na to klid a čas, protože Sinop, že jo, chytal všechno to nejhorší a v podstatě mi tak umožnil jako tady celkem pěknou hru s vysokýma damagema. Na druhou stranu, já mu tady zase celkem rozumně si myslím pomáhám a připravil jsem mu tam i nějakých pěkných pár killů. Takže pěkná spolupráce dvou sedmičkových bitevek proti třem osmičkovým a devítkovýmu superkřižníku. Vůbec nechápu, jak to tady mohl nepřátelský tým prohrát, protože jsme tady neměli reálně žádný lodě, který by je mohli nějak jako zastavit, ale jak jsem zmiňoval, byli to prostě umělci. Takže my tady společnýma silama dostřílíme i to Veneto, já už se samozřejmě otáčím, že už tady není nebezpečí, že by ten enemy tým nějak jako pušnul a přejel nás, ten náš synop to tady krásně utankuje až do konce a s přispěním zase, viděli jste tu úžasnou salvu, kdy couvající stojící loď, která pluje nějakých 7-8 uzlů vzad, 12 děl zarámuje tak, že netrefí ani jeden granát. No, RNG. Obecně jako po odstranění Dedáje a vůbec jako poslední dva pače, ty bitevní lodě hrajou velmi nerad, protože v podstatě spolíháte pořád jenom na to RNG, co z vám jako další salva, která dopadne úplně podobně. V podstatě jako, nechci říct nehybná loď, ale velmi snadno zasažitelná loď, jako nedostane z 6 děl ani jeden granát na 12 km, jako really? Jako opravdu? Nemohli bychom ve Wargamingu udělat aspoň nějaký pravidlo, že vždycky jeden granát z té salvy, co vystřelíte, dopadne na to místo, jako kam míříte? Bylo by to tak těžký, jako nějakým způsobem, jako do té hry, jako nějak naroubovat, aby se nestávalo tohleto, že dvě salvy po sobě na 12 km na v podstatě statický cíl a vám RNG řekne fuck off a jako jdi domů, to tady jako na mě zkoušíš, já jsem ruská hra a prostě nedovolím, aby jako si trefil stojící loď. No, je to občas legrace. Takže se Sinopem tady jako už dibujeme to Veneto, který teda teď zběsile couvá. Nedokáže si poradit se sedmičkovou bitevkou. Samozřejmě, kdyby se to Veneto rozjelo, připravilo se děla, tak toho synopa a projelo okolo něj, tak ho smázne na salvu, zatímco ten synop by mu mohl udělat to samý, ale samozřejmě to je ten rozdíl mezi dobrým hráčem a potatem, že to potato ani nenapadne, jako jet dopředu a něco takového zkoušet, že jo. Takže synop si myslím, že šel ramovat, ale překvapilo ho, jak rychle jsme to Veneto jako sestříleli, takže jo, teď už ho jako dorazí. A už jsem na ten ram vykašle. Já už jsem i vyjel z toho, aniž by mu mohl nějak pomoct a myslím, že teď přijde nějaká ta finishing salva do toho Veneta. Takže kudos Sinopovi, který to tady pěkně vystřílel. Tady už se nic dalšího nestane, já už se nepodaří vystřelit ani na to Fuso, ani na to Gneisenau. A teda dvě sedmičkové bitevky tady epicky zastavily, dá se říct, valnou sílu nepřátelského týmu, což je minimálně trochu smutný. Takže, já jsem použil dva healy, vidíte, že jsem skončil s minus 8000 HPček. Moc jsem toho neotankoval, to přiznávám. Ale jak jsem zmiňoval, Duke of York je hlavně damage dealer plus loď do druhé poloviny hry, kdy můžete použít to hydro, pustit se do nějakých kepů a třeba i přebít občas na APčka a vyřídit nějaký křižníky. Ale dokud se nevyřeší takhle ta bitevková situace, tak doporučuji hrát Duke of Yorka spíše opatrně. A vidíte, že s těma hečkama se podařilo nastřílet 160 tisíc, což rozhodně není špatný výsledek. Tak, k Yorkovi všechno, nevím, jestli bych obecně nemůžu doporučit žádnou sedmičkovou bitevku ani osmičkovou jako premiák, protože tyhle lodě prostě trpí na matchmaking. Tak, mějte se krásně a zase někdy ahoj.